Takže čau, já vás vítám u dnešního videa a pro dnešní video jsem si připravil, že budu hodnotit vaše Fortnite účty. Psal jsem na Instagram, někde tady budete mít fotku, že hodnotím vaše Fortnite účty a někteří z vás mi poslali údaje od vašich Fortnite účtů a já je tady zhodnotím. Mimochodem, nikdy nikomu, komu nevěříte, raději ani ne svým kámošům, nezdělujte vaše osobní údaje od Epiku, ode všeho, mějte dvoufázové ověření a buďte v bezpečí, ok, tihle lidi mi věřili, jo, a neříkám tím, že každému velkému youtuberovi můžete věřit, nebo streamerovi, nebo komukoliv, buďte opatrní, já to nebudu dál odkecávat, budu moc rád, když dáte můj supportkejter prostě potržítko Martin N a jdeme se pustit na první účet. Jako první Fortnite účet tady máme od Porkise, je to můj moderátor na Twitchi, zároveň občas myslím, že i streamuje na svém taky Twitchi, takže vím, že má docela OG účet, jak tady hned vidím, tady má TDL, má zlatýho Bruta. Má tady Ikonika, což Ikonik myslím, že byl k mobilu, nevím teď jestli Honor, ale byl k mobilu, takže Ikonik je docela vzácnej. Jako myslím, že už se nepůjde nikdy znova sehnat. Tady má Ghoul Trooperku, myslím, že nevím, jestli je OG, to se pak podíváme. Hned tu vidím, že má Menty Pickaxe, což je hodně dobrý. Vy to teď přes moji webkameru, jo, tady to vidíte, že má Menty. Takže preset je zajímavý a pojďme se podívat přímo nějaký skiny. Takže tady má nějaký klasický z Battle Passu, nic extra, tohle z bundlu, tohle bylo free. Ty má pěkně z Battle Passu Season 6, mají vymaxovanou, jo, mají úplně na max, což je dobrý. Potom tady má nějaký Darka má, má tady krásně Daira, což ho má vymaxovanýho, no jasný, to mi bylo hned jasný. Potom má za Cup, tenhle skin jste mohli vyhrát v Cupu, je to Galaxy Scoutka. Nevím, jestli ho má přímo vyhranýho z Cupu, protože pak byl i v item shopu samozřejmě a myslím, že spíš má koupenýho. Pak tady má Frostbite, to je pěkný skin. OK, má tady Havoka, což je taky pěkný skin. Season 3, tohle je za úkoly Ruin, to mám taky. To je ze Save the World, myslím, že. Elite Agent K, tam myslím, že je, nevím teď, jestli z Battle Passu, nebo z Primu. A myslím, že je spíš z Battle Passu, ale nechci zase kecat, ale myslím, že je spíš z Battle Passu. Pak tady má Ikonika, což Ikonik je teda docela dobrý, jako docela OG. Pak tady má z Twitch Primu, to je Season 4, to je už docela OG. Vy jste vlastně si mohli propojit Twitch Prime s Twitchem a když jste si to propojili a nějak jste tam dali svou kartu, tak jste mohli získat free loot, což bylo v té době tenhle skin, což je dost OG a v životě už nebude získat. Pak jako další skin tady máme Fistik, on má Styly, on má i z World Cupu, World Cup Fistika, což je jako good, World Cup Fistik. Potom tady máme Dominátora a to je jako z těch fakt jako pěkný skinů asi všechno. Já nebudu hlavně hodnotit všechno, jak je OG a tohle, prostě se tady podívám nějak na ty účty, podíváme se, co je za pěkný účet, co jsou pěkný skiny a tak. Pak tady z backblingu tady má nějaký jako fakt dobrý backbling. Koukám se, ale asi to má jako nějaký takový, OK, klasičky, jo, to si taky mám, to je Season 6. To byl myslím, že zrovna free, nebo možná nevím, jestli Battle Pass, tohle je zase s Twitchem, myslím. OK, tohle je docela, nechci říct úplně OG, ale jako je to dost starý, je to dost starý jakoby batoh a ten batoh, pokud se nepletu, tak se získal jenom v tu dobu, že trvala nějaká oprava serverů u Fortniteu, že byl dlouho nějaký výpadek nebo něco takového a vám vůli to, že to trvalo dlouho, tak do shopu dali tenhle free backblink, OK, takže fakt za 0 V-Bucksů jste se ho mohli koupit a už v životě asi nebude ani, v životě už nebyl vlastně v item shopu. Takže to je docela good, jinak tady asi jako žádný jako OG backblink nevidím. Tak jako pickaxy se podívám, zatím asi od zvrchu. Zvrchu tady má zase nějaký za challenge. Tady má, to je OG Marshmallow, to je vlastně, pokud se nepletu, tak tenhle pickax jste mohli získat jenom pouze, když jste splnili, myslím, že s boogie bombama, že jste museli hodit nějak 6 boogie bomb ve Fortniteu a získali se tenhle pickax a tenhle pickax už asi v životě nepůjde získat, protože byl vlastně za challenge a v shopu nikdy nebyl.
No a teďka jenom k marshmallowovi, když máte marshmallowa, tak máte takový ty dva černý, někde editor vám hodí, doufám, že tady někde hodí editor, ty pickaxy. Tak, pak tady mám Minty Pickaxe byl z kódu, Minty Pickaxe nebyl nikdy v shopu a nevím, asi možná už třeba nikdy nebude, nejsem si jistý, ale tyhle pickaxy byly, když byly Vánoce, tak jsem měl nějaký vánoční odměny a za to myslím, že to bylo za free. Pak tady má tenhle, to je klasický Vision, Starmontka, ale žádnej jako nějak úplně... Myslím, že OG ten tu nemá. Z Glideru Porkis tady má Batman, ten myslím, že je z kódu, a nebo byl i v item shopu, myslím, takže nevím, jestli úplně v item shopu byl, ale myslím, že byl i v item shopu. Hle, a byl i v kódu, jakoby z komiksu. Pety má od samozřejmě Travise, to bylo taky, to bylo free, myslím, že zrovna. Tohle je docela pěknej, to je season 6. Tenhle je taky docela pěknej, ale nejsou to jako nějak extra ty, já bych se spíš chtěl podívat na Umbrelly, jo, tady season 5, to vlastně Umbrelly získáváte, doby nevěděli, jo, tady si to fakt někdo novej, Umbrelly získáváte za viny, takže za každý win v nějaké season jste dostali nějakou Umbrellu, takže Porky se má ze season 5, kdy dal win, pak ty má chapter 2 season 5, chapter 2 season 2, chapter 1, jo, tady má fakt jako dost, jo, má dost tady Umbrell. To ani nevím, za co byla tahle úplně upřímně. Pak je season 9, 7, 9, season 8, 3, i z 3 má kámo, tak to se divím. Jako v season 3 úplně ne, tak každý to tryhardí, ale to je 7, to je 1, to je klasika 8, tohle je 6, 4 a 10. Takže Porkis má jako fakt skoro za myslím, že teď úplně jsem se nedíval přesně, ale myslím, že má skoro za každou season má vlastně Umbrellu, takže Porkis určitě jako to tryhardí nebo tryhardil. Tady se asi moc nebojím dívat, jo, tady jako nevím, to podle mě moc nikoho nezajímá. A z Dancu, myslím, že Dance budou zajímavější. Pojďme se do nějakých, co tu má. Jo, tu má Take the L. OK, Take the L je docela pěkný dance. Nebo aspoň mě docela se líbí. Potom tu má nějaký koupený. OK, Keep it mellow. Má tady flow. Flow. Nemá flows. Nemá. OK, tady Bangra Boogie. To je docela... No. Byl to docela OG, ale teďka už není tolik. OK, Ride the Pony, to je docela good. OK, tohle je docela pěkný účet. Porky se moc chválím, dal bych tomu účtu bych dal fakt jako takových pěkných 8 bodů z 10. Nějaký skiny mi tam chybí, ale je to strašně pěkný účet. Takže Porkis, palec nahoru, mega pěkný účet a já se podívám na další účet, co mi fanoušek poslal. OK, jako od dalšího člověka tady máme od Williama, který mi psal vlastně na Instagram, že bych chtěl, ať mu zhodnotím jeho účet. Takže jsem podívat, vůbec nevím, co mám od tohle čekat. OK, podíváme se, co má William za dance a má tady, schválně, má tady Black Knighta, což Black Knight je jako... Což je jako fakt docela jako vzácný, je to OG prostě účet. OK, nevím, jestli ho má koupený nebo co, jestli to je přímo jeho, ale má Black Knighta, což je docela dobrý jako skin. A docela, nechci říct úplně nějak extra vzácný, ale je docela vzácný. Potom tady má má tu Fate, má tady Hybrida. Zase má Safeco. Typu jej, OK, má tady Blue Striker je docela dobrý skin. Má tady Sparkle Specialist, což je docela dobrý skin, což je taky docela jako vzácný skin, ten jsem neviděl u nikoho už fakt dlouho. Potom tady má Sunstrider, to je taky good. Má tady Blue Squire. Doufám, že to čtu správně, jestli ne, tak se omlouvám. Pak tady má Survival Specialist, což je taky pěkný skin. A pak tady má Trilogy. OK, má docela zajímavý. Jako nejvíc, co se mi z toho líbí, z těch skinů, tak je asi ta Royal Knightka, pak Blue Squire. Potom se mi tu fakt líbí ten Sparkle Specialist, to je fakt pěkná, ten Black Knight, no. To jsou fakt jako
to jsou fakt jako skiny, co bych rád si zahrál. Bohužel nemám OG úplně tak účet. OK, z Dancu, podíváme se, co má tady ve, jakoby, jak bych to řekl, ve favorite. Má tady Flows, což je jako dobrý. Grow Jam. A Fresh. Fresh je dobrý dance, Fresh je fakt dobrý dance. Jinak tady asi z Dancu má Take The Elf a... Má Take The Elf? Ne, nemá, má jenom Take The Elf. A z Glideru, co má schválně za Glidery? Taky má Free od Travise, což je good. Tady má Season 4, to je Battle Pass. OK, Gum Drop, to je hodně pěkný, ten se mi hodně líbí. Tenhle ten, to je fakt good. Má Sugar Crash. To je mega pěkný, to je taky docela dost pěkný. Pak tady má Season 5, Season 3, Season 4, jo, Season 4. Ale má docela pěkný tedy. Get Down, to je taky dost dobrý, to je taky dost dobrý. Takže má docela pěkný glidery, má jako fakt jako good, i dance má pěkný, tenhle účet je taky dost pěkný. Sice jsem, nevím, mě docela, jako, ne že štve, jo, ale pro mě je docela, nevím, málo skinů možná, jako určitě bych si zahrál tady skoro všechny skiny, ať je to ta fakt Royal Knightka, anebo je to Spark Specialist, nebo Black Knight, a to bych si rád zahrál, takže ten účet je asi o něco, jakoby, nechci říct horší, to asi ne, ale je asi něco jak ten Porkisův, jenom tady bych, u tohle účtu mi docela chybí to TDL a pár jako menších jako věcí, a zase u Porkisové účtu mi tam chybělo, že tam nebyla jako třeba ta Spark Specialist nebo Black Knight a možná i ta Royal Knightka a ten Blue Squire. Ale taky mega pěkný účet, asi bych ho taky hodnotil 8 z 10 a podíváme se možná na poslední účet, jdeme na to. A tenhle účet je přímo od Viktora, co mi taky psal na Instagram, takže já se na něho podívám, má už level 50. Jako má v item shopu schválně čet, no? No tak dobře, budem dělat, že jsem to neviděl, ok? Nevadí, dobře. Takže podíváme se tady první na skiny, skinů má docela málo, jak tak vidím. Skinů má OK, má dost málo skinů, má jako dost málo skinů, ale třeba mu to stačí, takže úplně to respektuji. Jako první skin to je má Darka, Dark je docela pěkný, OK, nevím, asi bych ho moc nehrál, ale je v pohodě. Nemá moc, jako, má třeba Season 7 Battle Pass, ale pak nemá jako třeba kokos polovinu season, jo. Ne, má to taky strašně divný. Pak tady má The Reapera. To je vlastně jako John Wick. A pak tady má Lynx, má ji vymaxovanou, jo, má, aspoň že tak, aspoň že ní má vymaxovanou. Elite Agentka, OK. Pak tady má teďka novej docela Balenciaga x Fortnite kolaborace, jo. Mně se ten skin jako, mně se moc jako nelíbí, jo, ale někomu se jako líbí, tak proč ne. Potom tu má Core, jo, pak tady má Mission Specialist, tu týpka i tu Borku. OK, to jsem se překlik, soráč. Potom tady je Patroller, tady má Rika a Rustlorda. Rustlord je docela pěkný skin. Nevím, tenhle účet je takový, že někdo to hrál, pak to přestal hrát, pak to zase začal hrát, pak to přestal hrát, takže to taky páje napade. Z pickaxů, má tady dost málo pickaxů. No, není z moc, hej, ty pickaxy má docela málo. Tady nemá, myslím, že nemá, jo, má ten Season 3. OK. Ten má, jako má docela zajímavý, má fakt zajímavý účet. Jakoby, schválně, z backblingu. Má tady Season 3, Season 4, ale Season 5, má tu Season 2 i, má tu Season 2 i, backbling. Pak tady, jak říkám, pak tady nehrál prostě několik season. Pak tady má jakoby až jako season 7, pak tam schválně něco má v Dancu. V Dancu má TDL, což jakoby TDL je fakt můj oblíbený dance. No, jakoby, abych pravdu řekl, úplně tenhle účet je asi z těch všech nejslabší, ale není to špatný, jo, každému stačí něco jinému. Třeba tenhle člověk fakt chtěl tenhle účet třeba jen kvůli TDL, nebo chtěl ten účet kvůli Dreepera. Takže jako pro mě nic moc extra, já bych ho asi dal 6 z 10, ale jinak tohle to je pěkný účet. No nic, tohle bude pro tohle video všechno, já budu moc rád, když půjdete dolů, dáte like a odběr a mějte se krásně, tohle bude pro tohle video všechno a zatím čus.